Příroda kolem nás se mění. Lesy, které byly dříve plné života, dnes na mnoha místech mizí. Po kůrovcové kalamitě, požárech, vichřicích či těžbě zůstávají holiny, které čekají na nový začátek. Ale právě teď máme šanci to změnit. Představujeme létající semínka.cz. Jednoduchý a přirozený způsob, jak pomoci prostředí kolem nás. Malé kuličky plné života, které stačí rozptýlit do volné přírody. Bez kopání, bez sázení. Jen přirozené procesy a jejich vlastní síla. Princip semenných koulí se dlouhodobě využívá v různých částech světa. Pomáháme díky němu vracet do okolní krajiny pestřejší a odolnější lesy. My tento přístup přenášíme do českých podmínek jednoduše a s respektem k místům, kde žijeme. Každý může pomoci. Cyklista, turista, houbař, běžec nebo parta kamarádů, kteří tráví čas venku. Stačí vzít pár semenných koulí a při svých cestách je nechat tam, kde může znovu vzniknout život. Chceme tento projekt uskutečnit ve velkém. Naším cílem je vyrobit tisíce semenných koulí a dostat je k lidem, kteří rádi tráví čas v přírodě, aby pomohli místům, kde se může příroda znovu nadechnout. Abychom mohli spustit výrobu semenných koulí a dostat projekt létající semínka.cz mezi lidi, potřebujeme vaši podporu. Každý příspěvek pomůže vrátit život tam, kde dnes chybí. Podpořte nás na létající semínka.cz a buďte součástí skutečného návratu přírody.